Chatu Libuší na Pustevnách, která na začátku března vyhořela, nyní zakrývá lešení. Valašské muzeum v přírodě v Rožnově pod Radhoštěm, pod které unikátní stavba patří, se rozhodlo pro její takzvanou vědeckou rekonstrukci. Na opravu kulturní památky poslouží peníze z pojistky, z veřejné sbírky a zbývající prostředky poskytne Ministerstvo kultury. Celkové náklady se vyšplhají přibližně na 80 milionů korun. Předprojektování bude 2 měsíce. Pak musíme vysoutěžit projektanta, ten bude projektovat třeba další 4 měsíce, možná 5 měsíců. Pak teprve budeme mít projekt obnovy a při tom projektu obnovy bude už teda konkrétní rozpočet. Libušín už zažil značné peripetie. Potom, co schátral, následovala v 90. letech rekonstrukce. Budova získala status kulturní památky, nyní je však opět zničená. Lidé na tuto situaci zareagovali finančními příspěvky. Památky je třeba podporovat, a zvlášť takovou, která... Když sem přijedeme teď, vidíme, je to hodně smutný. Nehorázně se ztratily některé malby a některé věci, které už jsou nenavrátitelně pryč. Bohužel. Vzhledem k tomu, že za 115 let prošla stavba Libuší na několika změnami, je pro odborníky otázkou, do které z předchozích podob chatu uvést. Když dodržíme ty postupy jako tesání trámu, barevné, prostě skladby a tak dále, jako přesně tak, jak to bylo, tak ono to bude hezká konstrukce. Památkáři plánují tentokrát použít lepší protipožární systém. Tento by už měl být takzvaně samozhášecí. V první řadě bude otázka, jaká bude připravená projektová dokumentace vůbec té rekonstrukci toho objektu. Potom se k těm předloženým dokumentům budeme vyjadřovat. Zhruba 15 měsíců zaberou přípravné kroky a zkoumání odborníků. V červnu příštího roku by měla začít samotná stavba. Nový Libušín tedy podle odhadu můžeme očekávat zhruba za 3 roky. Pro Vašek TV Iva Kulihová.